Jak už jsme naznačili v úvodu, s naším prvním hostem začneme tak nějak etericky, démonicky, umělecky. Možná i symbolicky. Symbolicky taky, s malováním. Každopádně, pojďme na to. Zdravíme a vítáme mezi námi výtvarnici paní Romanu Štrinclovou. Dobrý den. A tentokrát se budeme věnovat jakožto kočičkám s dovolením. Je to tak. Kočkomilka, to je ústřední téma vaší tvorby, nebo se věnujete i něčemu jinému? A proč zrovna kočky a podobně? Je to jedno z témat, v poslední době je možná nejvýraznější, ale není samozřejmě jediné. A jednak mám kočky ráda a druhá věc je, že jsem tak přemýšlela, čím bych mohla i pomáhat. A tak vlastně tak mě ty kočky vyšly docela rychle. A to tak jako přijde z ničeho nic, že si řeknete, teď ve tvorbě odložím tuto část a budu se věnovat kočkám? No, ono to přišlo při výstavě v divadle Bolka Polívky, kdy jsem měla jednu volnou zeď nad schodištěm, nad podestou. Pořád jsem nevěděla, co tam mám pověsit. A najednou jsem si říkala, že to je příležitost konečně namalovat kočky. A vlastně ve spolupráci s básnířkou Alenou Vávrovou vzniklo souhvězdí Bohumila Hrabala. Takže obrazy doplněné nebo obhácené jejími básněmi. A pak už byl hrozně krátký krok k tomu, že jsem se rozhodla, že vždy tu kolekci, tu výstavu doplním o obraz pro nějaký útulek, a který bude vlastně po dobu trvání té výstavy v aukci. Pro útulek SOS kočky Hodonín nebo pro jakýkoliv? Začali jsme brněnským Maxem, kočky Hodonín byly, myslím, druhý nebo třetí útulek, teď jich mám za sebou 5 tady těch výstav a chystám další. Různě po republice. Tomu se samozřejmě dostaneme. Pojďme třeba na začátek vaší tvorby. Jste taková ta, že od malička jste šla za svým cílem malovat, nebo to přišlo v dospívání, v pubertě, v dospělosti, kdy? Vždycky jsem malovala, vždycky jsem tvořila. Nicméně byla jsem i technicky zaměřená, takže vlastně studia byly na architektuře, což vlastně se tak jakoby půlilo. No a od roku 2001, kdy jsem vlastně udělala svoji první výstavu, protože jsem si říkala, nebudu o tom pořád jenom mluvit, ale udělám to, takže od roku 2001 maluju. A to je taková ten hlavní směr, taková ten full time, jo? Je to můj nejhlavnější směr. A jak často se vám podaří mít čerstvou výstavu? Je to třeba co rok nebo půl rok? Já vzhledem k tomu, že jsem si napojila vlastně i jiné akce, takže vystavuju nejenom sebe, ale i jiné výtvarníky, takže mě se to tak vlastně mísí. A vlastně jsem to nikdy nepočítala, ale já nevím, 4-5 výstav do roka mám. Všechno sama, nebo jak probíhá ta spolupráce s těmi výtvarníky? Na jaké bázi je vybíráte, podle čeho se řídíte teď a tak dále? Já pořádám také kulinární akce a ty jsem spojila vlastně s výstavami. A nemůžu vystavovat pořád jenom sebe, takže samozřejmě hledám mezi výtvarníky. A je to spíš na bázi přátelské doporučení, to, že se mi to líbí, to, že jdu na výstavu a líbí se mně vlastně to, co tam vidím, tak toho výtvarníka oslovím. V podstatě vybírám si podle sebe, podle svého cítění. Řekla jste kulinární akce, jak takové kulinárium vypadá, jak často se děje a co tam děláte? Co to je vůbec kulinárium? No právě. To je čistě autorský projekt, který běží už od roku 2012 a je vlastně celý postavený na mě, protože ji hrozně ráda vařím, ale vařím spíš jako výtvarník. A což znamená, že zřejmě úplně nerespektuji zásady vlastně kulinářství. A když vymýšlím to celé menu, které je šestichodové, pokaždé už se to tak ustálilo, tak často ingredience vybírám na základě barev a potom teprve kombinuji chutě, protože vlastně mě zajímá i to, jak to bude vypadat na talíři a hrozně mě to baví. A v poslední rok jsem začala spolupracovat s čarokvítím, což je bylinkářství, takže vlastně zařazujeme i divoké byliny, květy, plody. No a počkejte, jak takové kulinárium teda vypadá? To se zvete někam k přátelé, známé, kolegy a vaříte? Přestěhovala jsem se do Medlánek, do zámecké restaurace.
udělám pozvánku, vlastně sezveme lidi, ale samozřejmě můžete přijít i vy, může přijít kdokoliv. Snažíme se vlastně to prezentovat na internetu a na Facebooku a všemi možnými cestami. Takže to je jeden večer. Je to na rezervaci, je to večer, kde dělám i zasedací pořádek. Namaluji menu kartu, takže když přijdete, tak vlastně si už víte, co dostanete za jídlo a jsou tam vlastně i jednoduché recepty, takže se vlastně podíváte, jako z čeho to je, kdyby náhodou třeba jste byli na něco alergičtí. Celé to menu vlastně připravujeme teď už 2 dny, že vlastně vaříme jak v pondělí, tak v úterý, tím jsem vlastně řekla, že to bývá v úterý. A potom večer se zahájí, vlastně je to taková jako kdyby i vernisáž toho výtvarníka. A pak chodí jednotlivé menu a celé, nebo jednotlivé chody a celé vlastně ta myšlenka tady toho kulinária jsou vlastně přátelská setkání, navazování kontaktu a je teda úžasné, že to funguje, protože jednak vlastně lidé kvůli výstavě vstanou od stolu a jdou se podívat, ale už se ti hosté i navzájem někteří znají, takže se tak vlastně mezi sebou korzují a je to docela náročný, ale vždycky si říkám, že už to nebudu dělat, že mě to za to nestojí, ale potom, jako když ten večer skončí, tak je to... Tak příště zase jo. Má to ten smysl. Jo. Jak často takové kulinárium pořádat? Bývali 6x do roka, teď jsme se domlouvali, že od příštího roku budou jenom 4x, vlastně jako sezóní. Jo, ale to burčák zima. A já vlastně, když bych měla přiblížit tu kuchyň, tak mám ráda českou kuchyň, ale snažím se ji vylehčovat. Vlastně nepoužívám jížky a snažím se málo používat tuku a tak dále. Takže česká kuchyň nebo české chutě. A potom mě před několika lety uchvátila kuchyň Johana Reisingera, což je rakouský šéfkuchař, který vaří z místních surovin, ze sezónních surovin. A je to, myslím, Dino je na Tyrliche Kiche. Vlastně v Rakousku mají společnost Archa, která se snaží zachraňovat stará semena rostlin. Oni je znovu prostě obnovují, takže když jsem byla u něj na kurzu vaření, tak jsme se dostali k tomu, že jenom druhu zelí je snad 200. A donesl nám některá ochutnat a jako opravdu ty chutě jsou rozdílné a některé teda vypadaly úplně úžasně vlastně, že stačí položit kousíček zelí na talíř a máte tak, jak z avataru prostě, dekoraci. Jak jste říkala, ty facebookové stránky, anebo možná i webové stránky, pokud máte a někdo by se chtěl víc informací dočíst, tak může kde? Já se vlastně, jak jsem Romana Štrinclová, tak je www.štrincl. Tam vlastně je i fotogalerie na kulinárium, nejenom obrazu. A na Facebooku buď si zase můžou najít mě jako Romana Štrincl, nebo je přímo stránka kulinárium, kam vlastně dávám tady tyhle věci. Než se ještě vrátíme ke kočkám, tak vidím, že nejenom kočky jsou vaší tvorbou, takže co všechno malujete a jak byl třeba ten vývoj v té vaší kariéře malířské? Čím jste začínala, jakou technikou a teď se pak dostaneme k těm kočkám. Jasně. No já jsem vlastně na tu první výstavu 2011, tak jsem se hrdině vrhla do olejů hned od začátku. A musím teda říct, že olej mě dodnes strašně moc baví, i když je to jakoby nejzdlouhavější technika, nejzdlouhavější proces, než ten obraz vlastně dokončím. A já jsem vlastně donesla tady tyhle věci, protože teď jsem chystala výstavu do Městské knihovny Hodonín. 16. listopadu byla vernisáž a tím, že to byla knihovna, tak já jsem se rozhodla, že udělám takový jakoby průřez tvorbou a vezmu věci, které mají nějaké spojení i s textem. A pak jsem si uvědomila, že už od začátku jsem vlastně texty používala, protože jsem se mě ptal, čím jsem začínala, tak vlastně první obrazy byla symbolika. Mám doma spoustu materiálu, z kterých jsem čerpala, kde jsem si hledala symbol, který mě zaujal, kladný symbol. K němu jsem si dohledala nějaké doprovodné symboly, které prostě umocní tu věc, který ten symbol vlastně znázorňuje. A takže byly obrazy vlastně z texty. No,
V roce 2010 mě spisovatelka a básnířka Silva Lauerová oslovila a namalovala jsem obraz na titulku almanachu Královny slz a ostružin, což je básnický almanach. A to se mi taky hrozně líbilo, protože ta titulka vlastně byla malovaná podle jedné z básní, která v tom almanachu je. A to jsem dostala volnou ruku. To se Silvou je to složitější, ona si všechno kontroluje, takže to je vlastně můj první obraz, kde mě do toho někdo mluvil a myslím si, že to dopadlo dobře, že je dobře, že mě do toho mluvila. Ale to se mně tak líbilo, že jsem vlastně vytvořila kolekci Královny slz a ostružin a jsou to obrazy olejomalby, které jsou spojeny s básněmi vlastně z almanachu. Pak vzniklo vlastně souhvězdí Bohumila Hrabala, to je teda pouze básnířka Alena Vávrová. A na to se vlastně navázalo tady ty perokresby a v poslední době i akvarely, kdy jsem vlastně opět od Silvy Lauerové, já jsem si to vlastně donesla jenom v tisku, tak to je vlastně můj první komiks vlastně kočičí. Ano, řekla jsem, že bych chtěla, aby mě dávali kočičí texty. Takže první kočičí. Potom vlastně já mám štěstí na autorky Pavla Horáková, vlastně zase spisovatelka, překladatelka, pracuje na Českém rozhlase na Vltavě, teď jsem nedávno poslouchala její minutovou hru, takže tu jsem zase přesvědčila, ta mě napsala z Olšanských hřbitovů příběh o kocouru Felixovi, o takovým jako mudrlantovi. A tady tohle je vlastně jedna z posledních věcí a to jsem malovala čajovnu u dvou koček. Jak také jinak. Tak, a tady se mně teda hrozně líbí tenhle obrázek. Jo, takhle. Podívejme, to je umění, historie a vaše současnost. Je to strašně zajímavý v tom, že já s tím textem, já si ho nejdřív rozdělím vlastně tak, abych věděla na ten jednotlivý obrázek, vlastně, která část textu patří. A potom vlastně si dohledávám v podstatě skoro každé slovo, jestli mě ještě to neposune někam dál a hledám v tom příběhu. A je teda úžasné, že všechny ty autorky mě v tomhle zase důvěřují a nechávají mě volnou ruku. Mladík, co vypadal jako Lennon. No, teď si to právě čte, to jsou všechno. Já jsem to vzal od konce. Ale i ty texty jsou vaše. Ne, to je právě, to je Pavla Horáková. Já, jako mě baví malovat, ale psát, ty příběhy se mě honí v hlavě, ale jak mi vezmu peru do ruky. Hele, ale tady je teda odvážná kočka, jo? Ano. Co nám k tomu řeknete? To jsou Němci. Takže ten má německý obleček. Ano. No a to je vlastně ještě jenom asi, tak to zase je Alena Vávrová. Tady to se to úplně otočilo. Mně se strašně zalíbila tady ta její báseň, Budu ti říkat bábo. Báseň, která si myslím, že osloví úplně všechny ženy, je strašně podle mě silná. O stáří, o kráse, o milování. Takže báb už mám asi 20, kdy vlastně mám jednu báseň a k tomu mám asi 20 obrázků. Tak, pojďme zase zpátky do Hronína. Vy máte výstavu o tomto víkendu, 28. Ano. No, je to výstava, umisťovací výstava Koček SOS. Mají i jako mikulášskou. A i když pro ty kočičky, protože já teda, teď jsem se do toho zamotala, i když pro ty kočičky je to hodně stresující, tak přece jenom i tímhle způsobem vlastně oni jsou schopni umístit nějaké kočky a samozřejmě potom velice intenzivně sledují, a jak se ty kočky mají ve svých nových domovech a kontrolují to, což si myslím, že je správně, protože vypiplali od malička z různých nemocí. A vlastně díky té umisťovací výstavě si myslím, že získají i nějaké peníze, protože v těch útulcích opravdu se to počítá po korunách. Opravdu tam se to naplňuje, že každá koruna je dobrá. Můžeme nahlédnout i dovnitř toho kalendáře. Tam totiž nalezneme taky některé básně. Tak já jsem vlastně, je to můj první autorský a zároveň teda sponzorský kalendář, kdy jsem použila svoje obrazy a vždycky je tady báseň Aleny Vávrové, takže je to i první autorský a sponzorský kalendář Aleny Vávrové. A to je krásné. Ta je moje oblíbená. Omnia. Počkejte, pardon, já koukám dny,
Jo, takhle, vy to máte jako jméno lidské a jméno kočičí. Tak, to mě dalo, mě dalo hrozně práce, ale je teda, já jsem si zase stáhla kočičí kalendář a dala jsem to takhle dohromady, protože jsem si říkala, když už, tak už. Jasně. Ale je tam teda spousta jmén, který jsem v životě neslyšela, jakože vy nějaká kočka nebo pes se takhle jmenovali. Ano. No. Tak přece jenom je jich 365, že? Tak. Kocourek acilpirin, tady je taková jako přesmička. Acilpirin, Brangelina, tady tam myslím byla nejdřív namalovaná, potom vznikla báseň. Že my se tak s Alenkou jako navzájem doplňujeme. Mm-hmm. Tady celá rodinka. Mm-hmm. Kdy vznikl ten nápad toho kalendáře? Nebo jak to vzniklo? Loni vlastně touto dobou jsem měla výstavu v Hodoníně právě pro kočky SOS, což je vlastně ta titulka. To je Vigo a Justýna, to jsou přímo jejich kočky. Vigo je slepý, Justýnka je jeho věrná společnice, takže já jsem říkala, každému útulku vlastně říkám, ať si vyberou ty kočky sami, nebo ty kočky, nebo tu kočku sami, a že bych chtěla k tomu nějaký příběh, protože i díky tomu obrazu, který je malovaný pro ten útulek, tak vlastně můžeme dát lidem jakoby nějaké poselství vlastně v tom, co se děje. A takže před rokem, touto dobou, byla výstava v Hodoníně. S holkama jsme se skamarádili, jsou naprosto úžasný a vlastně krátce na to už mě řekli, jestli nechci udělat kalendář a jim se nedá říct ne. A toto je vaše profese už, která vás i živí? Nebo děláte ještě něco? Věnujete se třeba i té architektuře? No, teď nerozumím otázce. Myslím, jste říkala, malování, že máte vystudovanou architekturu. Ano, ano. Tak jestli od toho jste úplně opustila, věnujete se jenom malování. Já jsem na té architektuře byla, nedostudovala jsem ji. Mám teda za sebou i pár interiérů, které jsem navrhovala. A myslím, že ke spokojenosti vlastně majitelů. Ale asi poslední 3 roky, jak jsem si vlastně pořád jsem si říkala, dělám tohle, nic nedělám pořádně, tak jsem si opravdu jako prioritu dala malování. Teď mě sice čeká zase jeden interiér, ale není toto primární. Primární je to malování. Ano, ano. Pani Romano, děkujeme. Já si musím teda, nevím, jestli jsi všiml, tak to kočičí, to je opravdu berete vážně. Se vším všude. Kočičí to vážně. Ano, ano. Takže jste propojená, dobře. To je jenom na konec. Tak, máme kalendář. Myslím, že dnešní vlnu jsme zahájili, tak jak jsme si říkali na začátku. Když někdo by se vydal vlastně na tu umisťovací výstavu, tak samozřejmě ty kalendáře tam budou, takže si ho může i koupit. Jasně. A tím podpořit. A nebo na tom internetu, na stránkách. A nebo na kočkách SOS. Ano. Vlastně si je může objednat. Díky tak moc, jo. Budeme se těšit, ať výstava dobře dopadne. Tak a nejenom ta, všechny akce. Děkujeme za návštěvu. Mějte se hezky a nashledanou. Tak a do Hodonína je to asi kousek, možná si jezdí autem, nicméně těm vláčkem taky, ale nebudeme se dívat do Hodonína, tam se pojáme do Brna. Teď si pustíme magazín Brněnská nádraží, a to druhý díl.